Já jsem původem z Drážďan a moje maminka vždycky hrázila heslo, abychom se aspoň trochu domluvili, tak říkat dobrý den na nashledanou a si objednat jídlo a pití. Ta pandemie nám ukázala, jak ten vztah je prostě ještě křehký, nebo jaké nedostatky tady máme. Že se dá zavřít takhle jednoduše hranice mezi Francií a Německem, nebo Nizozemsko a Německo. Tam ty hranice tak zavřený nebyly. Žádné stále kontroly nebyly, protože tam se to nikdo nemůže dovolit. Asi v té době jsem poprvé trochu vystoupil z mého jako pozice čistého, že jsem novinář. Ukázalo se, kolik lidí už jsou zasažen tím zavřením hranic, kolik lidí vlastně už žijou na obou stranách. Strašně mi chyběl být na místě. Já jsem takový klasický reportér, který chce být na místě. Východní Němci a Sasové ještě zvlášť jsou vlastně největší fandové Čechů. Já myslím, že se jim líbí, že tady to ještě není tak úplně organizované. Tu pohodu, co mají Češi, to mají Sasové taky rádi. Na prvním místě by se mělo zlepšit jako ten jazyk. Více možností se naučit česky na německé straně a stejně na české straně, to je prostě základ. Vytvořit společný prostor s co největší dostupností. To jsou věci, které by se měly určitě zlepšit. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Nový start. Tenhle pořad je o aktivních lidech v regionu. Podnikatelích, výzkumnících, talentovaných studentech nebo pořadatelích akcí, které dělají dobré jméno tomuhle regionu. Troufnu si říct, že dřív nebo později se jim ozve, anebo už možná ozval můj dnešní host s tím, že by o nich rád napsal. Co je ještě zajímavější, že by o nich napsal německy do německých médií. A protože si vybírá pozitivní příběhy, jejich úspěchy, tak dělá možná tomuhle regionu vůbec to nejlepší PR, a to ještě v místech, kde je to možná úplně nejvíc potřeba. U našich sousedů. Mým dnešním hostem je Stefan Neumann, korespondent Sächsische Zeitung pro severní Čechy, šéfredaktor Landesecho, německy píšící novinář, který pro nás možná trochu překvapivě mluví velmi dobře česky. Štefane, dobrý den. Dobrý den. Štefane, začnu možná hned tou poslední charakteristikou a to, že mluvíte velmi dobře česky. Jak jste se vůbec k češtině dostal? Co vás k tomu vlastně vedlo? Je to, přiznám se, poměrně trochu překvapivé. No, nevím, jako pro mě to tak překvapivé není, ale to se mi stává často, ta otázka. Já jsem původem z Drážďan, jsem tam vyrostl a to je prostě blízko k českým hranicím a my jsme byli zvyklí už jako v dětství nebo v mládí jsme pravidelně jezdili do Čech na výlety, nebo jsme většinou trávili dovolenou ne tak úplně daleko, protože jsme byli velká rodina, tak jsme tolik peněz neměli, abychom jeli na Balaton, tak jsme byli blízko Česka a tam taky patřilo k tomu, že aspoň jednou za těch 2 týdnů jsme vyrazili do Česka a další příležitosti byly nákupy, co dělal rád můj táta, tak jsme tam jezdili a moje maminka vždycky hrázila heslo, abychom se aspoň trochu domluvili, tak říkat dobrý den na nashledanou a si objednat jídlo a pití v hospodě, tak ona opravdu si něco naučila, teď ani nevím, jestli navštívila nějaký kurz, já vím jenom, že starší sestra opravdu pak se naučila český na večerní škole a já jsem to asi trochu pak přeháněl, jsem studoval bohemistiku a řádně si prošel tu češtinu nejprve v Berlíně a pak v Praze jsem studoval na Karlově univerzitě, tak to je asi ten můj přístup, ale já myslím, že to je opravdu z té blízkosti, že jsem vyrostl blízko k tomu Česku. Mě to fascinovalo vždycky samozřejmě.
To je moc jako milý to, že jste měl vlastně potřebu i díky tomu, že tady kousek bydlíte. Zmínil jste, že jste studoval bohemistiku. To jste opravdu trošku přehnal. Přece jenom, ale jste německy píšící novinář, nestudoval jste přímo žurnalistiku, nebo se pletu. Jak jste se potom jakoby k té novinařině vůbec dostal? No, ano, nestudoval jsem novinářinu, nestudoval jsem žurnalistiku, to byla taková spíš vedlejší cesta, ale zase já jsem si netroufl na to myslet, že jednou dobu opravdu se budu tím živit, že mluvím i česky nebo prostě píšu v tom jazyku, tak to je prostě, to už tolik míst tam nejsou. A ta novinářina, to se tak nějak stálo, že já jsem to začal už během studia, jsem začal psát pro takový spíš velmi, velmi specializovaný produkt pro podnikatele, že jsem psal o ekonomice v Česku, tam prostě někoho sehnali, který umí český. A já jsem k tomu psaní už měl vždycky nějaký vztah, jako dokonce na škole jsme zakladali takový časopis, co bylo jako nezvyklý, protože to bylo ještě za socialismu a tenkrát nějaké studentské časopisy vlastně neexistovaly, aspoň ne v té podobě, jak jsme to dělali my. A tak jsem se k tomu dostal jako přes ten job a zjistil jsem, že ty texty chtějí ode mě i noviny. To nějak fungovalo a pak se mě ptali na další články a já jsem musel vždycky říct, že já nejsem v Česku, já jsem žiju v Berlíně a nemůžu o tom psát, tak jsem zjistil, že mohlo by to fungovat i v Česku. Tak jsem se stěhoval do Česka, kde jsem ještě i kliku, že jsem dostal stipendium a mohl pracovat pár měsíců v deníku Hospodářské noviny, co byl opravdu velmi dobrá zkušenost a tak jsem dokonce, jsem to teda nestudoval, ale jsem dostal takový ten pohled zvenku i dokonce v českých novinách, tak to bylo opravdu velmi, mě hodně zaujalo a pomohlo a od té doby dělám i pro Sächsische Zeitung. Říkal jste pro Sächsische Zeitung, k tomu jste se dostal kdy? To je jak dlouho? No to už je teď 13 let v březnu. Předtím jsem byl opravdu tak jen nezávislý korespondent a pak jsem se dostal k Sächsische Zeitung. Tam už je to teď jako stálý korespondent, že jsem tam někoho hledali, protože ta moje předchůdkyně tam skončila a v té době jsem pro Sächsische Zeitung dopisovatelem pro Severní Čechy, což je opravdu, myslím, asi opravdu takové unikum. Jo, určitě. Já právě vnímám to, že to je poměrně nezvyklé, že vlastně v Sächsische Zeitung je přímo vlastně rubrika věnovaná českému dění. A jak tohle to vlastně vzniklo? To bylo od začátku, nebo to jste zakládal vy, nebo jak tohleto popisování situace, co se děje za hranicemi, vlastně vzniklo? No, ano, je to obdivuhodné, nebo já jsem taky vděčný za to. U nás jako v Sächsische Zeitung, ale i v Freie Presse, což je jako deník z Chemnitzu, tam to vidím taky, prostě ten zájem je moc velký po dění, co se děje v Česku. Já jsem to nezakládal, já jsem tam nastoupil na to místo, oni tam někoho sehnali, což jako bylo, jako oni prostě nevěděli, nebo kde někoho sehnat, protože jednak musí být novinářem a za druhé opravdu ještě umět česky. Oni tam chtěli někoho, který umí mluvit česky, normálně i z úřadí, když je nějaký, já nevím, když se děje něco z laví, nebo prostě povodně, nebo prostě úplně obyčejná témata, co máme, dálnice, na které se budovalo, tak tam je opravdu potřeba umět i česky. Takže se k tomu tak dostal, ale tu stránku, to je opravdu každý týden jedna stránka v těch papírních novinách aspoň. A
ta stránka má ale spíš takový magazínský, časopisecký charakter. Nejsou to jenom aktuální zprávy, ale spíš takový pohled, nebo jako, troufnu si říct, nebo to je i trochu můj koncept, jako přes ty stránky může trochu poznávat blíž život tady v Česku v různých ohledech. To je hrozně milý. Já přiznám se, nevybavuju si vůbec žádný podobný projekt v Česku, že by existovala nějaká specializovaná rubrika na to, která popisuje život v Německu nebo natož pak v Sasku. Setkal jste se s něčím podobným nebo víte o nějakých svých kolezích tady v České republice? No já musím říct, že to je ten náš projekt dlouhodobý je i unikátní trochu na německé straně. Tam jsou taky ještě podobně, vím, že i Rozhlas a televize s tím pak začali, ale byli vlastně první. Na české straně Mladá fronta to jeden čas měla každé čtvrtletí takovou přílohu saskou, ale takovou pravidelnou prostě takovou stránku a takové kontinuální zpravodajství z Německa nebo ze Saska v tomto případě. Takhle to neznám, ale vím, že prostě znám kolegy Andreje Angermanova v Mladé frontě anebo Saša Vančora v Děčínském deníku, kteří se o to hodně zajímají, takže je to tam spíš o lidech, když něco o tom píšou, tak oni mají ty svoje, jako se zajímají o to a když se něco děje, tak o tom píšou, no, určitě. Neuvažoval jste o tom vy sám, že byste naopak tady v Česku psal německou rubriku pro Čechy? No, ne, upřímně ne, jako občas už mě to někdo jako taky se mě na to ptal. Mě to jako, samozřejmě bych mohl něco psát, ale já jsem si to trochu jako naplnil s tím Landesechem, i když tam máme taky trochu jiné zaměření, takže na to se asi čeká, to musí asi dělat Čech, který žije v Sasku a těch teď už spousta, takže snad k tomu ještě dojde. No. To bylo asi trochu s nadsázkou. Myslím, že to je spíš úkol nás. Jako já, když si trošku sáhnu do svědomí, tak my jako inovační centrum zas tak často o německých podnikatelích nebo inovacích tak často taky nepíšeme. Jenom bych možná třeba uvítal nějaký jako jednoduchý zdroj, já nevím, že bych možná měl častěji číst Sächsische Zeitung a naopak se něco dozvídat o německých podnikatelích, o německých výzkumnících. Nemáte tam nějakou pravidelnou rubriku z téhle oblasti, která je blízká inovačnímu centru? Jako určitě máme, samozřejmě píšeme o ekonomice a máme dokonce i wir in Sachsen, myslím, nebo to se jmenuje Wirtschaft in Sachsen, ekonomika v Sasku, taková slovní říčka, jako wir, jako i my jsme v Sasku a Wirtschaft. A tam se samozřejmě hodně i na zajímavé podnikatelské příběhy. U nás je i taky podnikatelská cena, na které se podílí i přímo Sächsische Zeitung. Každý rok se vyhlašuje podnikatel nebo podnikatelkou roku. A když si to přečte pravidelně, tak tam najde asi i inspiraci. Určitě děkuju za tip. Vy vlastně v té rubrice pro Sächsische Zeitung dost často píšete právě i třeba o nějakých úspěšných podnikatelích nebo podnicích nebo místech. Je něco, co vás, já nevím, v poslední době nebo vůbec za celou dobu, co o tom píšete, natolik zaujalo, že byste to dokázal vypíchnout a ten příběh tady pro nás ve zkratce přiblížil? No, ano, určitě, jako já vždycky, nebo já často hledám, nebo to je to, co mě i hodně motivuje, že hledám příběhy, které jsou nezvyklé z našeho pohledu, samozřejmě, co se neočekává za hranicemi. A nevím, jestli jsem v tom už dost důsledně, nebo prostě vždycky jsem zase rád za inspiraci, ale v poslední době zrovna jsem měl dva takové ty případy, že
že jsem jednak psal o Galli Distillery, což je malá, ale velmi, velmi zajímavá palírna v dolním Podluží. A pak jsem navštívil, o tom jsem ještě nepsal, ale to zrovna u toho jsem byl ve firmě Nanologics z českého Jiřitína, která vyrábí masky, ochranné masky, což je teď samozřejmě jako v době pandemie zajímavé téma. Legrační je, že oni vůbec nevznikli kvůli pandemii, ale už jako dříve na tom pracovali. Ale v obou případech je prostě, oni jsou zajímaví více způsobem, že je to oba místa jsou vlastně už skoro Německo, Český Jiřitín, to je prostě tam daleko není žádná česká vesnice, spíš jsou německé vesnice, a že by to nikdo neočekával, že tam je taková úspěšná firma, a Galli Distillery, to je taky na hranici blízko Waltersdorfu, blízko Sasku. Takže to byly docela jako zajímavé projekty. Já musím přiznat, že mě zaujalo, ale asi nejvíc jiný příběh, a to je Dietrichova hrobka v Krásné Lípě. O tom se píše už taky nějakou dobu, nebo já jsem o tom psal už i předtím, což je hrobka textilní rodiny Dietrich, která skoro zanikla a o které se teď stará spolek Omnium, velmi, velmi aktivní spolek, který nevím, jak to dokážou vždycky najít nějaké ty peníze, to je prostě velká záhada pro mě, ale v té hrobce je dole velikánská plocha mozaiky ze zlata. A jak jsem tam byl poprvé to už je dávno, 8 let snad, tam mě zavedl jeden pracovník Národního památkářského ústavu. Tenkrát už jsem to taky jsem si všiml, ale prostě jsem nevěděl, že je to taková rarita, a ani ten kolega to asi, ten pracovník to asi sám taky tak nemohl hodnotit, ale loni, nebo to už je nějakou dobu, se tam dostala jedna odbornice na ty mozaiky, asi jedna z mála tady v Česku, a ona řekla, že se to dá srovnat opravdu ne s ničím v Česku, ani v střední Evropě, ale spíše se musí podívat přímo do Benátek, San Marco, tam ty plochy jsou samozřejmě ještě víc, ale to je opravdu taková rarita, o které se až nedávno vůbec nevidělo, že něco takového existuje. To je plocha a to zlato v 50 až 100 odstínu, opravdu velmi, velmi cenná mozaika. A tak jenom doufám, nebo držím palce, aby se podařilo to všechno zase obnovit, a troufnu si říct, že to může být opravdu za, 10 let, to může být velmi, velmi zajímavé, i turisticky zajímavé místo v severních Čechách, se kterým dneska ještě nikdo nepočítá, jako všichni jezdí do Prahy nebo do Karlových Varů, ale prostě snad to bude i Krásná Lípa. Že z toho budeme mít takový český Krumlov. Ano, přesně tak. UNESCO. To je hezký příběh a předpokládám, to ještě asi není přístupné veřejnosti. Vůbec ne, opravdu jako oni zvládli to zachránit před zánikem. Už to bylo 5 minut po 12 spíše, a teď je to samozřejmě všechno o peníze, a o tom, jak se to může věrohodně zase obnovit a co z toho udělat. Ale to je jeden z těch možných využití je právě turistický, aby se to mohli jako na to podívat i lidé, žáznout těmu mozaiku. A měl byste naopak nějaké tipy na německé straně? Určitě, jako ne úplně možná jako příběh, ale ten příběh znám trochu taky, ale to já sám mám moc rád, jak jsem řekl, nebo jak jste řekl, žiju v Stráženech, a
Já tam velmi rád vedu i návštěvu, protože my tam máme vinice v rámci města, jako je snad známý Míšen a Radboj, to je podobně jako v Česku velké žánozeky, ale máme to i v rámci Drážďan, takže můžete sedět, tam jsou na ty, možná to znáte, u Labe na území města jsou jednak na jedné straně je to trochu jako plochy a na druhé máte prostě kopec, strmé nábřeží, tam jsou 3 zámky a u jednoho těch zámků je vinice a prostě se to tam báječně dá na jaře, v létě, na podzimu sedět se skleničkou velmi dobrého vína a se podívat na Labe, na Drážďany, prostě paráda. Tak to můžu určitě doporučit. No, super. Já se teď možná trochu vrátím k vaší práci pro Landesecho. Vy jste šéfredaktorem tohoto měsíčníku, pokud se nepletu, a mohl byste nám ho trošku víc přiblížit, co to je vůbec za časopis, kdo to vydává, kde to vychází a tak podobně. Pro koho to je? Ano, to je časopis německé menšiny, která žije v Česku, vydává ho shromáždění německých spolků a je to měsíčník, takže je to jednak časopis jako pro tu menšinu, že prostě si to čtou ty lidé v němčině, ale máme trochu i tu vizi nebo nárok, že píšeme i, jako nás čtou i Češi, kteří umí německy, a nás čtou i lidé v Německu, kteří si chtějí, nebo kteří si chtějí něco dozvědět o co se děje v Česku, ale i se chtějí něco dozvědět o té německé menšině nebo ty německé kořeny tady v Česku, historii. Takže to je jako docela jako pestrá škála čtenářů, kterou máme. Jak se vlastně tady té německé menšině v Česku žije? Dá se to říct nějak obecně, nebo se to liší krajově, Praha versus severní Čechy, Jižní Morava a tak dál? Jak je vůbec velká ta menšina? No, jako dá se to říct, jako musíme trochu rozlišit, protože německá menšina je taková, dalo by se říct, klasická, která prostě tady už žije přes staletí. Větší část z nich byli odsunutí po druhé světové válce, ale prostě jedna malá část tady mohla zůstat. Ta se zase jako asimilovala nebo část z nich odešli později, takže dneska ten počet je už docela, nebo ty, kteří se aktivně hlásí k té německé menšině, je asi kolem 20 000. Teď zrovna probíhá sčítání lidu, tam se dá jako zadat národnost, takže možná ví za pár měsíců, jak se to nějak změnilo. A pak je tady ještě taková druhá německá menšina, lidé, kteří se stěhovali sem z Německa z pracovních důvodů, nebo se tady jako oženili, nebo zakládali tady rodinu, anebo prostě si ho rozhodli tady žít. Těch je taky už nemálo, teď ale na to nemám přesná čísla, ale ty žijou často spíš v Praze. A tam je to, myslím, v Praze je to už, tam je hodně cizinců, takže tam to není nic nezvyklého, že tam žijou Němci, jak tam žijou, nevím, Američané nebo jiné národnosti. A ta klasická menšina, ta spíš nežije v Praze, ale tady na severu máme jich ještě hodně, Krušné hory a pak ještě nebo kolem Liberce, Jablonce a ve Slezsku. Takže ti, kteří jsou organizovaní, ještě si to hodně se o to starají, o tu němčinu a tu kulturu. Ale musíme říct, že mnoho lidí už tu němčinu moc nemluví, takže je to jenom část z té menšiny, která je tak aktivní.
Takže to je taková jakoby asimilovaná menšina, nebo tato část té menšiny trošku. Určitě, jako já myslím, že prostě to je vždycky takové nedorozumění, jako že se říká, mluví o Němcích, ale kdo jsou Němci, no, jako tady je velký rozdíl, protože ty Němci, kteří staléta žili na dnešním území České republiky, prostě jsou jiní, nebo ty Sudetsko-Němci se cítí ne jako Němci z toho, z Německa. A ty Němci tady normálně mluví česky, ale právě i německy. Ale oni se hodně starají, jako teď mají vzniknout bilinguální školy, prostě možnost, aby lidé mohli naučit v němčině už od první třídy, anebo taky se snaží například o dvoujazyční cedule v obcích, tam, kde žijou ještě více Němců, takže na to mají právo, to je právo menšin, to je zakotveno v České republice, takže se o to hodně ještě snaží a zkusí se nějak prostě zachovat jako menšina. Jak myslíte, že vychází z Čechy vlastně ta německá menšina? Jsou ty vztahy podle vás dobré jako mezi Čechy a Němci? No, já myslím, že Češi často ty menšiny možná ani neví, takže a když ty Němci mluví česky, tak se to moc nepozná. Pozná se to na jménech, jako asi nejznám, nebo jeden z těch známějších Němců, kdo se pamatuje ve fotbale, byl útočník Horst Siegel. To byl teda takový ten český Němec, nebo je český Němec. Ale tak já myslím, že ty vztahy se hodně normalizovaly jako Francii, jako s tou menšinou, i tím způsobem, jak se normalizovaly ty vztahy s Německem. Myslím, že tam jsme už hodně dál, než 30 let zpátky v České republice. Takže se hodně nebo víc právě v Sudetech se poznává, že to patří k historii, patří k tradici. Tradice, kultura v Sudetech je často ještě spojena s tím německým prvkem, takže lidé se o to, i jako Češi sami se o to zajímají. Takže tím myslím, to je tak dobře, tak to musí i být, jako, že aby lidé poznali, odkud jsou. Máme tady aktuálně pandemii, jednu dobu poměrně dlouho zavřené hranice. Jak do toho ta pandemie zasáhla, do těch vztahů česko-německých? Jak to vnímáte vy jako člověk, který se vlastně pohybuje přes ty hranice, chvilku v Německu, chvilku v Česku, pracovně? Jak to vidíte? Jak to vnímáte? No, já myslím, ta pandemie hodně do toho zasáhla, ale není to tak hlavně o té pandemii, ale ta pandemie nám ukázala, jak ten vztah je prostě ještě křehký, nebo jaké nedostatky tady máme. Jako na té politické úrovni to asi moc nevnímáte, ale tam se hodně mluví o tom, že ty vztahy jsou nejlepší v historii. Ale i to se dá, jako prostě na to se dá zeptat, když víte, že ta historie prostě byla docela moc konfliktní, že když dneska jsou lepší vztahy, tak to je asi taková normalita, nebo není to nic zázračného. Ale dneska vidíme, že právě tady na ty hranici ty nedostatky jsou ještě docela velký, že se dá zavřít takhle jednoduché hranice. To je prostě, to má důvody. Nebo až do minulého týdne byly stále kontroly ze strany Německa. Jakož prostě, že nejprve loni zavřeli hranice Češi, teď zase Němci dělají podruhé tu stejnou chybu, takže to je prostě, to má své důvody, protože když vidíte v Německu, se podíváte na západ, hranice mezi Francií a Německem nebo Nizozemsko a Německo, tam ty hranice tak zavřený nebyly, žádné stále kontroly nebyly, protože tam se to nikdo nemůže dovolit. Tam žijou těch lidí, kteří pracují na druhé straně, tam žijou 10 000 nebo ještě víc 100 000. A v tom prostě tam to tady ještě nemáme. Jako už je to mnohem lepší, už to lidé vnímají mnohem víc, ten region bez hranice, ale
ukázalo se, že prostě ještě nejsme tam, kde bychom měli být. No. A teď jako já nevím, já si nemyslím, že ty vztahy se budou nějak zhoršovat, ale prostě trochu přišla určitá nedůvěra lidí, jestli nám zase nezavřou hranice. To byla věta, kterou jsem slyšel docela často v minulých měsících a bohužel se to i uskutečnilo. Takže teď musí zase budit tu důvěru a hlavně z toho vyvodit ty pravé jakože prostě to změnit tak a zlepšit tak, aby se to neopakovalo z mého pohledu. Jasně. Vás to zasáhlo i poměrně osobně, protože vy žijete v Drážďanech a pracujete vlastně v České republice v Praze, nebo pohybujete se po severních Čechách. Vlastně jste svým způsobem pendler. Jak tohle to vám zasáhlo vlastně do vaší práce? Přešel jste na home office, nebo jak jste to vnímal vůbec, když to začalo na jaře a pokračovalo vlastně v průběhu celého roku v takových jako vlnách? No, to mě opravdu, jako to byl šok, to musím přiznat, že sice jsem to viděl, jak to začalo loni, trochu jsem i pochopil, jako na začátku jsem pochopil, že jsou nějaké kontroly a že se Česká republika v tomto případě zkusí tomu zamezit. Jako dokonce mi se mi to trochu líbilo víc, než v Německu se tam dlouho čekalo. Ale jak pak byly opravdu uzavřeny hranice a jak skoro už nebyly žádné výjimky na začátku, to tam bylo neprostupný, jsem si to uvědomil, že prostě mi to zasáhlo taky hodně, že tenkrát jsem byl ještě v Praze a ten večer jsem čekal až na poslední chvíli, než jsem odjel zpátky do Německa. A hodně jsem ještě telefonoval, jestli nemůžu být nějaké výjimky, například to novináře nebyly. Tak to byl fakt jako velký šok, že se to dá prostě tak jednoduše udělat. A ještě větší šok byl, že to netrvalo jenom 2-3 týdny, ale prostě, že to trvalo 3 měsíce, což už podle mě bylo úplně jako mimo. A jako asi v té době jsem poprvé trochu vystoupil z mého jako pozice čistého, že jsem novinář, ale prostě jsem hodně o tom psal samozřejmě, jak jsou ty vztahy narušený. To je ta pozitivní věc toho, že se ukázalo se, kolik lidí už jsou zasažen tím zavřením hranic, kolik lidí vlastně už žijou na obou stranách, jako buď z rodinných důvodů nebo pracovních. To se ukázalo v té facebookové skupině Sopoty pro sousedství. A to bylo opravdu úžasné i pro mě. A já jsem o tom hodně psal, jsem byl pravidelně na těch setkáních na hranicích. Jsem poznal hranice z druhé strany, to jsem ještě neznal. Dvakrát jsem tam dlouhý, protože z české strany jsem to už znal, ale z německé ne, jsem si myslel, že to tam znám a tak jsem šel špatným směrem. Tak dobře, no. A jak jste řekl, jako home office samozřejmě, co bylo zvykem i všude, a hodně i telefonování, hodně přes internet, což je normální novinářská práce, ale strašně mi chyběl být na místě. Já jsem takový klasický reportér, který chce být na místě, se potkat přímo s lidmi a takže to byla velký, jako moc nezvyklé období pro mě. Takže jste se účastnil těch akcí Soboty pro sousedství spíš jako novinář nebo jako aktivista, který tím byl zasažen? Ne, tak úplně aktivista ne. Jako já jsem byl samozřejmě, tam jsem byl za novinář, to organizovali jiní, já jsem do toho nevstoupil, to bych nemohl udělat, nebo o tom věrohodně psát, ale samozřejmě jsem se postaral o to, aby byli slyšet a vidět a ne jako další média, tam byly jenom jednou nebo dvakrát, já jsem tam byl vždycky a prostě, aby to bylo
aby to bylo jasné, o co jde a aby to nikdo nezapomněl, než hranice jsou zase otevřené. Já se ještě vrátím možná k těm vztahům mezi Čechy a Němci. Vnímáte, že Němcům se na Češích něco jako vysloveně líbí, a nebo něco, proč si je jakoby váží, nějakou jako pozitivní? Protože třeba při těch zavřených hranicích jsme dost často viděli to, že nejdříve Češi měli velký strach z toho, aby něco se nezavleklo z Německa, a potom zase Němci měli trošku strach z toho, aby se něco nepřivleklo z Česka, když se tady utrhla ta zimní vlna. Jak tohleto jako vnímáte? Nebo myslíte si, že tam je něco pozitivního, co vzájemně na sobě ty národy vidí? No, z německého pohledu určitě, ale máte pravdu. Já myslím, že loni jsme úplně propadli těm starým klišém a že prostě každý si vybudoval to, co jako se vrátí k těm půdům, že prostě všechno zlé přijde z hranice. To jsem trochu litoval, protože jsem si myslel, že se to už změnilo, že jsem možná k tomu pomohl i já, ale to jsem se trochu mýlil, ale to je prostě asi typický pro takovou nezvyklou situaci jako pandemie a jenom ukáže, že prostě stojí za to víc jako ještě spojit. Přece jsme sousedy a z toho můžeme mít jako jenom výhody z mého pohledu, ale Němci jsou, nebo hlavně východní Němci a Sasové ještě zvlášť, jsou vlastně největší fandové Čechů, co se v Česku možná nebo Češi si sami moc neuvědomují, ale oni rádi jezdí do Česka na výlety, to asi každý vidí, nebo jsou vidět v severních Čechách na těch výletech. Mi jedno bylo řečeno a je to opravdu pravda, že prostě jak se pozná Němec v Česku, protože on je venku nebo na výletu taky, když je špatné počasí, protože když je špatné počasí, nepotkáte žádného Čecha, nebo skoro ne. Takže oni je to vidět, že ti Němci sem rádi jezdí samozřejmě a prostě Češi mají rádi, jako z různých důvodů můžu jenom, já myslím, že se jim líbí, že tady to ještě není tak úplně organizovaný. Jako Němci sami jsou samozřejmě organizovaní nebo prostě mají rád určitý ten řád, ale zase se jim to líbí, že to v Česku ještě není tak úplně všechno jako u nás, že na všechno je nějaký paragraf a prostě, že jim to připadá, nebo nám to připadá prostě v Česku trochu svobodnější než u nás. To se dá jistě najít i pro ty příklady, kde to zrovna není tak, ale prostě to je taková představa od nás a to lidé i najdou. A úplně jako i tu pohodu, co mají Češi, to mají za sebe taky rádi, tak proto jsem rádi, jestli nejenom kvůli pivu, ale prostě všechno kolem, jakože prostě se jim to hodně líbí. Lidé, krajina, prostě všechno, co k tomu patří. No. Myslíte, že je něco, co by se mělo na obou stranách české, německé zlepšit? Určitě. Jak jsem se zmínil o ty pandemie, co nám ukázal na ty nedostatky, tak je to ještě z mého pohledu hodně. Jako na prvním místě by se mělo zlepšit jako ten jazyk, že prostě více možností se naučit česky na německé straně a stejně na české straně, to je prostě základ. A jinak vůbec by se mělo hodně věcí udělat na tom, aby se právě ty hranice tak rychle nemohly zavřít, nebo aby to bylo nemožné, protože aby to dotýkalo tolik lidí, že prostě se to nedá jako
tak prosadit. My jsme viděli problémy ve zdravotnictví. To bylo skoro žalostně, že nejprve Německo odmítalo pomoc z Česka. Česko nabídla převzít pacienty do České republiky, do českých Němec, jak u nás bylo špatně. Pak zase, o tom se moc mimochodem nemluvilo, ale pak česká strana odmítla zase tu pomoc z toho Německa, tam hrálo hodně roli ještě nějaké, nevím, prostě přece nemůžeme ukázat, že nemůžeme se postarat o vlastní pacienty. Ale je to mimochodem, je to prej i hodně složitý, jako, protože tam to všechno organizovat. Tak to je špatný, jako, to by se mělo opravdu, to by mělo být jednoduchý, ale i záchranářství vím, že to tak úplně nefunguje, že prostě máte nějakou nehodu a prostě je to složitý, aby tam přišli Češi z druhé strany nebo z Německé a pak hlavně spoje. Já myslím, že to by se dalo ještě mnohem víc, měly by jako vlaky nebo autobusy by měly jezdit tam pravidelně a v intervalech a ještě víc, jako dneska je to pořád ještě z mého pohledu málo. Tak prostě vytvořit společný prostor s co největší dostupnosti. To jsou věci, které by se měly určitě zlepšit. Já ještě se zeptám trochu na váš vztah jako vůbec k Ústeckému kraji nebo k severním Čechám obecně, protože vy se pohybujete vlastně i v tom kraji Libereckém, znáte to okolo Jablonce, Liberce, Šluknovský výběžek, potom tedy Krušné hory a tak dál. Žil jste jednu dobu v Ústí nad Labem, je to tak? Nepletu se? Ano. Jaký máte vztah vlastně k tomuhle kraji? Říkal jste, že jste tam jezdil v dětství. Jak to tady vnímáte? No je to opravdu takový vztah, který se už vybudoval v dětství. Já jsem jenom jako například Milešovku, to je prostě takový, to byl sen mého dětství, jak se mnou babička byla na výletu na hřebení Krušnichu a mi ukázala ten kopec nebo tu horu tam prostě v dálku, že prostě řekla, to je Milešauer, jak říkáme my Němci. A já jsem si představil opravdu takový, jsem nevěděl, jak je to vzdálený. Jsem si představil, že to obrovský kopec. Takže je to úplně jako, je to ve mně už zakořenění, ale teď jako já jsem žil jednu dobu v Ústí, teď jsem spíš jako mám byt v Praze, ale je to takový blízký vztah. Já si opravdu užívám být na obou stranách hranicích, mít ty výhody z obou stran, prostě nedbát na tu hranici. To je něco, co se mi hodně líbí. Já jsem rád, jsem vděčný za to, že můžu žít někde blízko zahraničí. Já bych klidně žil i v Česku, nebo jenom v Česku, to by bylo taky fajn, nebo delší dobu jsem to i udělal, ale na obou stranách je to prostě ten region, to mě hodně přitahuje. I jako Ústecký kraj, Liberecký kraj, jako v severní Čechy, jako vůbec. Já myslím, že to ještě má před sebou velkou budoucnost. Mám za to. Štefane, naše otázky jsme vyčerpali. Moc krát děkuju, že jste byl dnešním hostem a divákům bych chtěl taky poděkovat, že jste se dívali, že jste nás sledovali a budu se těšit někdy příště. A ještě jednou, Štefane, moc díky. Mějte se dobře a nashledanou. Nashledanou.